dokázal natáhnout tu jednu ruku dopředu. Co Superman. Pak tady asi mají lidi. Ale možno to půjde, lebo traktor by si mal držet iba v jedné ruce. Penom to ide. To je fotka do nahleďaku. Tamhle je. Už ho vidím. On čo je doletíš? Ubývá ti kyslík nebo něco? Mrknu se, jak jsem na to. Jo, ubejvá, už mám jenom 85%, ale ubejvá docela pomalu. No já jsem se teďka díval na stanici, jsem tam měl nějak 30% O2, pak jsem si s ním dal přilbu a dobrý. No jasný, to mi chceš poradit, abych si teď sundal přilbu a doplnil si kyslík, jo. Jasný, těsně předtím, než přistáš na to pedu. To mi vyhodilo QR kody, ale nastavenia ostali. Možnosti grafika. Peníze nepůjčuju. Jo, to tam bude. Zapínám, počkej. Já to mám zaplý. Vydrž, já si dám mutnuté Discord. Ale už víkám. Ale tam není slyšet vůbec nic. Vidíš, jo. Já počujem všetko, len Radka počuť strašně slabo. Ano, tak teď mě slyšíš, že jo? Už normálně. A Forde, řekni něco teda, prosím tě, nebo... No, že Ford je přehnaně skromný, jinak by mohl říct, že je nejlepší a byla by to pravda. Přesně tak. Slyšeli jste ho tam nebo ne? Ano, ano. Jo, tak funguje. Super, tak to funguje. Tak vám moc krát děkuju, pánové. A já jdu teda za váma do persistentního vesmíru. Persistentně, pozri se na Forda, jako persistentně lieta. No, persistentně stále letí. A dokonce je u vás volno, takže 87 na servu. Jdu za váma. Já furt dělám nějaký kopance s tím zvukem. To mě fakt štve. Jako to fakt je divný, že si můžeš nastavit pro každou scénu milion zdrojů a nemůžeš si pro každou scénu nastavit zvlášť nastavení zvuku. No to nemůžeš. To takže prostě... když máš třeba pauzovací obrazovku, ano. Tak si z ní můžeš vyhodit prostě rovnou vstup mikrofonu. Ten tam nemusíš dávat. Do pauzy. No, a to máš pravdu. To mě vůbec nenapadlo.
vyhodit tu stopu, místo abych ji stlumil. Protože já když ji stlumím samozřejmě, tak ji stlumím ve všech těch scénách. Jo, ale ty nemusíš stlumovat, ty tam máš přímo tlačítko na mutnutí jako takový, třeba. No ano, ale... Můžeš si udělat klávesovou zkratku na to. Ale když ji mutnu, tak ji mutnu ve všech scénách, o tom mluvím. Aha. Že nemůžeš mít nastavení zvuku, to znamená, v jedné scéně budu chtít plochu, mikrofon a já nevím, Spotify třeba, v jiné scéně budu chtít zase jiný zdroje té hudby, tak to už prostě jsem doletěl, takhle nejde. No ještě jsi nedoletěl. Ale letíš. To má zpoždění. YouTube má větší zpoždění než Twitch. Tak, jsem na 18. Tím se moc nechval. A tak tím bych se, kamaráde, už jenom chválil. Tak, jaký je herní plán? Pyžamovej nebo pořádně oblečený? Jak moc budem riskovat? No normálně, budeme létat vesmírom bez lodi. Tak furt už začal. No však právě. Co to má? Za hadry? Kde jsem to vzal? Jo, s tím jsem přišel z toho bunkru. Tak, to jsem nechtěl. Keď zase na tej stanici v tých prechodoch niektorých nie je vzduch. Jo. Práve mi zobralo 4%. Tyjo, ja nemám... Morozova? Tak to jsem zvedal, chlapče, co předvedete? Šup, šup. No já čekám, že kluci něco navrhnou, hlavně. Jejda, Nánek, to zase bude ty vole gameplay dneska. Hele, já mám rád hrát s někým. Jako... Ani nemusím jako hrát něco zajímavého, hlavně když to dělám s někým. Znělo to divně teďka asi trošku. Rozhodně. Já jsem si to uvědomil jenom, co to ze mě vypadlo, vole. Vážení diváci Fordova i Radkova pochybného streamu. Tak. Hledám toho pitomýho admina a nemůžu ho najít. Na které stanici? Jo, už ho máš. Jdi po žluté. Pod schodama je. Myslím, že jdeš blbě. Já nejdu. Jo, počkej, ty už. To máš spožděný, no. Není nejmladší, no. No, no. Tak, munici. Kokšo, já mám všetko asi na R18. No, tak ano, to mocká lokace, tak... To je předpoklad. No, to je blbost. Co to tady píšu? Ty vole. Tak... Jo, ještě tu vodu jsem chtěl, jestli se tady dá. Nedá, ale medpeny se dají. Ty vole. No. Dobrý den, pane.
To mi jako nakupuje přes záda, nebo co? Co dělal ten vůl? Já se s tebou chci zblížit. Vypadalo to tak, no. A to je ten dissing strašný, to je prostě... Tak kluci, já jsem nachystanej. Asi. Jo. Na čo zomrieť? Na cokoliv. Tak já si 3,5 minuty počkám na lodičku. Wow. Detalien. Detalien mi sem poslala 7 šílenců. Teda teta. Tak ti tady vydržej pár vteřin, počkej, jak zjistí, co jsme za stream. Aby z něj nepřišla. A děkuju moc. Třeba je chce potrestat. Potrestat, to je to správný slovo. To je to správný slovo. Jinak ahoj, teta. A teta tady není. Ona skončila. Teta jsem jenom poslala. A poslala jsem svoje sledující. Já jsem z toho zabloudil úplně. Ona tam může být jako divák. No to tam může být. Ale to bych i viděl, ne? Tak. Já už vím, že si kafe nesmím dávat tak blízko k monitoru. Jak to? A protože mi ho někdo z vás vždycky vychlastá. Tak buď rád, že ti ho nikdo nevylije do klávesnice jako... Minule někdo vylil viruskový pivo do klávesnice, nebo víno to bylo virusko? Pivo. Pivo, no tyvo. Takže vážení diváci, kteří jste dorazili ze streamu Tety Lien na tento určitě bezpochybný stream ke Kederovi, tak vítejte u hře Star Citizen, on začíná, takže vás takhle hezky neuvítá. Ano. Naštěstí má mě tiskového mluvčího. Ano. Takže vítejte, užívejte si a pokud byste náhodou zjistili, že se vám to líbí, dejte mu like, případně follow a podobné věci. Yeah. Tak užívejte stream a užívejte naší určitě bezpochybně pochybnou společnost. Ty vole, já všech, si te... kdo se tady vyskytuje na těchto streamech, ať už je to Mr. Streamer Kedar, dál tady streamuje Mr. Ford na YouTube. Já jsem Black Marty a ještě tady máme Viruska a Pedrika, takže užívejte. Ahojte. Ahoj. On je neskutečný, že je neskutečný? Je. Fakt, ty vole. Já normálně se musím červenat, já si hodím tu kameru radši černobílou, protože teď budu vypadat, jak kdybych se opařil. Ale ty tak vypadáš normálně. Ty vole, teď mi ukázal, jak se to má dělat, no. Mistrovský. Hele, to vypadá jako ostravská radnice, tady ta věž. Viděli jste? A to celý dopoledne se pisuje, aby to mohl říct. Kde to je? Počkej, to jsem viděl. Jo, prostě když si děláš soustavnou přípravu, vole, neprdíš na to jako Ford nebo ty, vole. Ale já na to neprdím, já ještě pořádně nevím, co dělat, že jo. Jako já bych to i řekl, mě by to napadlo možná za chviličku. Dobrodruhově, kde se stane? Ahoj, Lienko, ahoj, ahoj. Musíš hned, vole. Takže jsi tady byla, slyšela jsi to, jak mě natřel. Jak krásně přivítal nájezdníky od tebe a já jak debil jsem akorát poděkoval tobě. No a já se prostě učím pořád. Tady tomu pánovi není dobře. Nebo jo? Ty se na něj usmál, vej. Co jsem? Ty se na něj usmál a ono se mu udělalo nedobře. Ne jo, já jsem se na něho podíval a on se, ale ho bolí něco, to je nějaký divný. Ten z té ochranky už kouká, kdy bude mít po šichtě. Nebo kdy na tebe může začít střílet. Takže já běžím do hangáru. Poletíme Aurorou teda, Virusko. Já už ne. Ty už co?
Jakože vůbec... Já už lítat nebudu, teďko jsem s ní lítal. Já jsem si zobral staranera. Jdeme, Serko. Ty Varo, ty jsi hned zandal chat, co jsem napsala. Zandal, myslíš jako, že jsem hned reagoval, že jsem si tě hned všiml? Jo, hned reaguje, protože teď se cítí trošku trapně, jo. Tak se snaží chvíli. Hele, ale už se učím. Jo, určitě. Učí se. Jo, hele, to přijde časem. Pomaličku, už jsem si ho přestěhoval zprava doleva, abych si nevykroutil krk. Já myslel, aby tě netlačil nohavici. Abych to... Já se bavím o chatu, Forde. Tak to my nemůžeme vědět, že jo? Jo. A učím se, no, akorát teda... Ty jsi rozhodil, ty vole. Rozhodil, no. Já jsem před... Teď konečně hromadu lidí, tebe to takhle nemůže... Ne, jo, toho chvíli vydechnout. Jako hromadu. No tady, neříkám, že tady vydrží, ty už utečou určitě všichni. A to je škoda, že nevím teďka, jestli utekli nebo neutekli. A jestli neutekli, tak by mohli něco napsat, aspoň, že je to hrozný, nebo něco takového. No, lidi je tady docela rozpodle podle výpisu, těžko říct, kdo jsou všichni jsou boti. Kdo tak? Jsou lidi, že? Šesti tam píše. No sedm přehodila, jestli se nepletu. No ty už jsou pryč určitě. A ty samozřejmě všichni utekli, no. Tak Lienka hraje úplně jiný hry, nebo jako, no úplně jiný. Takový omalovánkový. Že? No, jak se to jmenuje, Lienko? Jestli seš tady, napiš, co to hraješ, takovou tu. No takový, já nevím, je to... Manga? Nebo co to bude kreslený? Jo, jako kreslený nějaký, tam lítá s mečem. Kraftí tam nějaký drahokamy a nevím co všechno, ale ne ve smyslu jako drahokamů, ale jak to furt prská, jiskří, bouchá, prostě takový bojovky. Mm. A to ani není bojovka, já to asi neumím správně pojmenovat. Prostě je to typ her, který já jako neznám. Nebo neznám, znám, ale nehraju. Ale třeba když Lienka hrála Glokovoko, ahoj, zdravím tě, jak říká můj kamarád Marty na pochybném streamu, doufám, že se ti tady bude líbit, nevím, jestli hraješ tyhle ty hry, co hrajeme my, nebo jestli vůbec znáš Star Citizen, ale budeme rádi, když tady s náma aspoň chvilku vydržíš. Je to challenge, to uznáváme. Tady vydržet. Ale učenej z nebe nespadl, všichni se učíme. Tak rozhodně. Ale kde se setkáváte? Ještě nevíme. Já zatím vylítám. U bažiny. A já z bažin vylítám, tak někde u bažin. Vy se zase hodinu budete dávat dohromady. Tak vyber nějaký OM-ko na Arkfu. Fonko, příští týdne jedu zase Diablo, bude nová sezóna. Tak Diablo mě minulo teda, ale úplně. Aha, tak jako, Diablo já jsem hrál úplně začátku. Úplně to starý. Já jsem si teraz koupil štvorku, ale nejako ma nenadchla. Na trojke mám asi 6 postav a na každej mám 400-500 hodin odohratých. Mně to přišlo vždycky takový strašně nudný furt jenom ťukat, clickfest. Nikdy jsem to nějak extra nehrál. To jsou ty tahovky, nebo jak se tomu říká? Ne. To je, já nevím, jestli to můžeme o tom říct, že je to RPGčko. No, tak je. Není. Tak je něco. Clickfest klasický. Nebo MMOčko, nevím. Diablo je prostě Diablo, to je kategorie sama pro sebe. A Fonko? Nevím, co to je za hru. Racing mi něco říká, ale... Není to nějaká azijská onlineovka? No tak povedz si, kde se stretneme a co jdeme robiť. Já už jsem nad bažinama, čekám na vás a co budeme dělat? Akční RPG... Můžeme udělat nějaký žoldáky zase. Misi. Žoldnéskou. Bunker? Jako? No, anebo jestli chceš jít po odměnách za hlavy. Kluci, já půjdu cokoliv. Pojďme hrát, ať nemáme nudnej stream.
Nevím, jestli to ještě zachráníte, chlapče. Tady. Ale tak já myslím. Radku, tak to vypni a pojď hrát karty. Tak to nevím. Ační izometrické RPG neboli Diablovka. Jo, koukal se na ukázku. A teď ještě teda... Co je izometrické? Boha Kefalin, čo si představujete pod takovým pojmem? Hrál si Fallout, vole. Fallout jsem hrál? Sobě izometrika. Tak to je izometrický. Jo, a ne, první zaklínač, ten byl taky izometrický. A druhý už první zaklínač? První. No, původní zaklínač. No to teda nebyl. To bylo klasický 3D, vole. Zaklínače jsem hrál jednotku. No, tak tam a si... Byl izometrický. Izometrický je, když to máš nedávno. Fallout 1, 2 a podobné věci. Tak. Fallout Tactics ještě izometrický. Tohle bylo taky. To směli před třetí osoby a pohled třetí osoby, ale ne izometrický. Kluci, nehádejte se mi tady na streamu, nebo si vemte žákovský a pojďte dopředu, jo? Pohled z hora. No. No, to je izometrický. No. Jinak nebyl. Tak to nebyl, to máš pravdu. Hele, kluci, partu založím já? Nebo Ford? Jsem poslal Fordovi, jdem hledám tě bát. Tak posílej. Tak co je s tím vaším slavným gameplayem? Tak se musíme napřed potkat všichni, že jo? To není tak jednoduchý. Tak to je vlastně taky izometrická hra, protože mám teď pohled z hora. Krásný. Ty bláznem se nic nezačínají. Pohled z hora na Areu 18, no. Pedrik tu prilieta, ještě Pedrikovi pošleme. No pošli, samozřejmě. Tím víc lidí, tím víc Adidas. A když jsi mi to posílal? To by to nikdo neposílal, ty vole. Už ti nejde odoslat znova. No to najdeš, to ale... Já jsem si to našel v komunikaci, ale když jsem prvé čučel do mapy, tak mi ta hláška nevyběhla, víš. Ne, jo. Ty musíš mít furt něco extra. No aspoň mu to funguje. Díval jsem se na ty stream decky, jak jsme se včera bavili, Blacku, Forde. Od té firmy, teď jsem to zapomněl, Elgato. Ano, Elgato. A ono jich je teda fakt hodně. Jsou tam nějaký, jak jste říkali, 6, 12, 32 tlačítek a tak podobně, novější, starší typy. Jaká je tak rozumná cenovka? Protože já jsem našel i bazarovky. K tomu je nějaký softík, kterým si to jakoby asi nastavuješ. Je k tomu software, no. Mm-hmm. Ale abych to asi bazarový nekupoval. A co na to může být špatný, mi řekni? Tlačítka. Jsou to obrazovky, že jo? Displeje, no to jsou obrazovky. A tak já si myslím, že to je spíš jedna velká pod tím. To nebude každá ne, taková. Ne. Každý čudlik je zvlášť. Jako rámeč... Každý ten čudlik můžeš nastavit zvlášť. To ano. Každý čudlik je samostatná obrazovka. Proto fakt. Je to tak drahý. Jo, tomu rozumím, že to jako ty to tak vidíš. Ne, ono to tak je. Fakt to tak je, jo? Jo. Já myslel, že to je jako, když si to představíš třeba tu aplikaci, co jsi říkal na mobilu a přesto je prostě plastový rámeček. Ne. Tady jsou to opravdu mechanický tlačítka, pod tím je mikrospínač. Jo, takhle. Já myslel dotyka. Ne. Tak teď už rozumím, teď už chápu. A... Ta aplikace na tom telefonu, tu jste někdo zkoušeli? Ne. Třeba ne, jen, ty máš Stream Deck. Jakože jste šli rovnou do takové, jako řeknu, drahé varianty. No, tak ne. Já jsem to měl jako donutítko. Jsi řekl, že když už do toho dáš takový prostě prachy, už si koupím tak budeš... Stream Deck, tak už opravdu musím začít streamovat. Hmm. Jo, ale je pravda, že já jsem jednu dobu víc Stream Deck se využíval k ovládání her. No jasně, jo. Jako další nějaký... Já mám i profil udělaný na Star Citizen, kde mám přímo ikonky s podvozkem a tak dále.
Jo, jenomže to jsem přestal používat v okamžiku, kdy jsem rozchodil hlasový ovládání ve Star Citizenu. No, to je další taková věc. O tom jsme se bavili s Martym, že to je super zábavný doplněk, když si prostě vykládáš s tou posádkou jakoby virtuální, když hraješ sám. A vzhledem k tomu, že Star Citizen pro mě má jako ten největší význam až v okamžiku, kdy ho hraju s někým. A když ho hraju sám, tak mě jako... Ta hra mě baví, samozřejmě, ale není to prostě ono, ten gameplay. Tak já to v podstatě nevyužívám. Já jsem si to teda koupil, že jo? Jak z mě... mě se to u tebe strašně líbilo, ale prostě to ani nezapnu, ani si na to nespomenu, protože mám vás tady, že jo? Jdeme všetci na OM-ko, dvojku, alebo... Jo, počkej, už jste sdíleli misi? Ještě jsme žádnou nezobrali. Tak proč letíme na OM-ko dvojku? Aby jsme se někde sešli, ne? OK. Vážení diváci obou těchto pochybných streamů, takhle to dopadá. Když se streameři začnou domlouvat, gameplay nulová a na chat se prdí. Takže začne se řešit. Streamy. Ale já na chatu nic nemám. No právě. No. Divíš se? No tak já jako... Jo. Musíš komunikovat. Ne, no. Ne se streamerama, s kamarádama, ale s chatem musíš je oslovovat. Dobře. To tady blbne, jo. Je ten Ford chill, to je vůl. No, já vidím Pedrika, vidím Forda. Ale OM-ko nevidím, ty vole. Ale dobré, už jsme na bažinách. Tak já taky. Doufám, že myš si dala říct a teď poslechne. Poslechla. Vemte misi. No a můžeme rovnou letět, když ji vezmeme, ne? Jo. A co teda najdem? Kontrakty? No. No, co vezmem? Máš tam žoldnéře. Chránit místo, beru, přijímám. Tak, a sdílím. Mám. Okay. A volání do zbraně, přijmout. A můžem frčet, ne? Já mám blokováno. Já ne. Já letím. A už. Vepřelče, ahoj, vítej. Tak to je zajímavý. Mně to zase nejde. Co ti nejde? Myš mě zlobí. No co tě myš? No neodpálím kvantum bez myši, že? A už jsem ten stream jednou zhodil kvůli tomu. Ty jsi ty měnil? A co? Tu myš. Ne, neměnil jsem myš. Ale resetoval jsem software a všechno šlapalo. Tak si to napojí něco jiného. Tak to ten problém nevyřeší, že jo? No... Třeba nebude ani moc střílet. To bude teda gameplay. To bude teda gameplay. Tam na ně bude omdlívat asi. bude dělat cvičný cíl. Nebo návnadu. Kachnu, no. No ale když jsem dělal naposled návnadu, tak to úplně nedopadlo, že? No. Jak to? No, stal se návnadou někdo jiný.
No sláva. Já jsem si zobranit ferma. Už to frčí. Pedrek parkuje před bunkrem, tyjo, ve vzduchu. Jsem do něj málem vrazil. No teď jsem to viděl, já jsem mluvil zrovna s manželkou. Počkej, a další. Takže vážení diváci, bude velký badabadabum. Virusko totiž neumí lítat s velkýma loděma. To čo? Čo vás odfuklo? Ne, ty jsi do mě narazil lodí jako takovou. Ale co šel kus od těba? Jsem byl já. Hoši. Já jsem ještě... Koho máme teda zabíjet? Sami sebe. Už to vidím na tom streamu, no teda, to bylo Virusko. Zabijte všechny, vole, on si to Bůh přebere. Virusko to byl. Nebyl. Byl, jsem tě viděl na streamu, spožděně. Teď se to do hodilo. Forda, do Forda jsem čuchnul já. No jasně. Já si dělám. Já jsem prešel okolo Pedrika a okolo Forda. Tak se pak na ten stream... A kdo to s tím plácnu? No ty seš to, Virusko, já tě tam vidím jiskřit teďka na bednách. Ale dobré, já jsem není na bedňách, já jsem na tom hlupom majaku, či co to tu je. No a ještě předtím si to vzal z levé strany kolem té lodě, která přistála vpravo vedle tebe. A to je Ford. Tak se pak podívej. Vážení diváci kteréhokoliv streamu, kdybyste někdy uvažovali, že byste zkusili Star Citizen, což teď můžete, protože od 17. do 29. 5. bude free fly, takže můžete... Celá zdarma po celou tu dobu hrát. Stačí se zaregistrovat. A použít a můžete můj si kód. Zalítat. Ano, můžete použít jeho referral kód, bude mít neskutečnou radost. Kdybyste si pak náhodou hru koupili, ale prosím, neberte si příklad z pilotáže těchto rádoby pilotů. Děkuji. Taková drobnost. Před chvilkou jste právě mohli vidět, jak je dobrý vystoupit z lodi s helmou pověšenou na opasku. Na měsíci, kde není dýchatelná atmosféra. Blbý je, že v jednom místním stroji si helmu nenasadíte. Tam máš tu šeljakých hračov. A Virusko bloudí v lodi. Nebludím. Stále ještě bloudí. Ale trd makový. Stále toká, stále toká. Je fajn, že jsem tady první. Zase. Valsoraj, ahoj, vítej. Ten staraner je taky velký, že vystupit z něho je problém. Jak pro koho? Musíš prejsť všetky ty oddělenia. A nezabludit přitom. Som nezabludil. Jako Robert. Tak jo, dneska vám jde. Toto povedal. Všichni k úchodu, ty vole. A kde jsi, Radek? No tady, přistávám, no. No. Takže ten nejrychlejší... Jako kontrolovaný pád, teda. Ne, to nebude tak hrozný. A on viděl, jako jsem já nabudal do Forda. Ano, viděl. No, jak se tady zřítil, ty vole. Ty jak zřítil, ty vole. Žádný jak do peřinek, tyjo, kdyby si vez pasažéry, tak... Pánové, pánové, vy než se slezete, ty vole, tak to bych to snad i já stačil vystřílet, ty vole. Víš, já jsem tu přišel největšou krabicou. Podvozek je odpruženej, ne? Tak co? Jdem na no teď už asi ne. Je podvozek, ty vole. Tak já mám toho katlese kradeného. Jestli jsem ho vůbec vytáhl, že? Ten podvozek. Jste tady? Nejste, já vidím dva. No, protože Robert zase bloudí u vchodu. Ahoj. Jedem? Tak to jsem jedem. Já jsem si obzeral svoji prosím lodičku. Vás, já jdu s Pedrikem vlevo, vy dva běžte vpravo, jo? Já nevím, která je prava. Na druhá leva. Nose, já to úplně vidím, ty vole. To tam čtyři, vyleze jeden, protože tam přijeli ta postřílej. Tady chybí podlaha vlevo, jo, tak bacha. Není tam textura. Pedriku vlevo, jo? Tady nic. Jdu do patra. Tady dole asi nic není. Vážení diváci, uvidíte, co jste ještě neviděli a uslyšíte, co jste ještě neslyšeli.
Netancuj tady a lehni si. Nahoru taky. Taky, přebíjím. Fénix! Fénixia, tě vítám, děkuju za follow. A teda jako... Velká čest pro mě. Děkuju pěkně. No, hotovo. Vyřízený? Máme? Máme. To do mě boucháš. Kdo koho bouchá? Ahoj Fénixi, vítám tě na pochybném streamu. Bezpochybně pochybném streamu. Je, co to je? Zdravíme Fénixa. No jo, nazdar Fénixi. To je překvápko. Říkal jsi, že jsi hodně zaneprázdněný teďka, že máš spoustu práce, což o čem nepochybuju, jako. Ale že jsi udělal čas a zaskočil, tak to mě fakt udělalo radost. Radko, roztřásli kolena. A Valsaraj, no ty vole, tak dneska je to tady jak na běžícím pásu. Děkuju za follow, kamaráde. Ano, Fénix může děkuju. Slyšet. Forda, Viruska, Kedara a Black Martyho. Ano. Všechny, na dvou streamech. A Federica. No a... Valsura je 20. followerem začínajícího streamera. Ups, teď jsem se lek malinko. Tady už vlastně nikdo není, že? Máte všichni všechno? Počujem známé hlasy, no jasně, že počuješ. Já mám hlavu, tak já mám všetko. To stejně nepotřebuješ. Aby ne, stejně tak. To je ta komunita, která mě k tomu dostala, že jo? Pamatuješ si, co jsi říkal o Vánocích, když jsem poprvé měl nějaké otázky ohledně Star Citizenu, tak se ptal, nebo tak si říkal, že 3 měsíce jsou hranice, kdy hráči, kteří vyzkouší Star Citizen, buď zůstanou, anebo odejdou. Tak už jsem úspěšně za hranicí, no. A pořád mě to bere úplně stejně jako o Vánocích. Ura. A ty zůstáváš tou bunkru, nebo odejdeš s náma? Duši, je to špatný. On říkal, že neodchází. Fakt nestíhám všechno, no. Ale ty všetko potřebuješ. Ježišmarja. Přišel Fénix a Radek je z toho tak rozhozený, že jo, to poměrně hrát. Tak Fénix je... Celebrita. Bůh československé komunity, že? Já říkám, že jsi zapomněl i hrát. Zabludil. Ne, no to a ještě ta... ke všemu, ještě jsem zabloudil. Hoši, ale... Ani ta minimapa nepomáhá. Ale ta stamina funguje dokonale, já už nemůžu ani běžet. 170 pulzů, ty vole. To je tím věkem, no. Lepší už to nebude. Jedu jen nahoru? Děkujem, no dolů to nejde. Děkujem, že jste na pantátu počkali teda, no. Mám tu buchnu, mám. Tak, že budeme brát ohled na seniora. Ano. Senior, tak tu nechaj tu Auroru, tě povozím. Můžeš si zahrat čach. Možná, že když ji přeloží na půl, tak si ji může dát do kapsy. A Valsura no, je na četu? Si ju... Počkej, možná, že by si ji aj donutra dostal. Co? Někdo by se tahal tyhle s Aurorou, ty vole. Ty se ženu. To stará nera. Aurora je nejlepší loď. Vy tě ani v košrotu to nechtěj. Ty vole, vy nevíte, co to je prostě... To třeba takovej dekl od kanálu je lepší komodita pro sběrný suroviny. Musím trošku nadechat. Jirusko, já se svezu. OK. Už je to lepší. Jo, už je to zpátky, no. Bere někdo další, nebo to mám zase cvaknout já a vy to uděláte? Rozděl a panu. Jo. Vždycky vezmu misi. A pak se nedostavím.
A zdroj energie v tom tvém přibližovátku, Radku, to tam máš dva křečky v jednom kole, nebo dvě kola? Chlape na bicykli. Felix, si slyšíš, jak mluví o Auroře. To je normálně absolutně bez respektu tady takové. No úplně stejně jako Fénix mluví o Drakeovi. Tak ale dneska se s tím roztrh, Peter. Racek. Racek Life. Racku, děkuju za follow. Děkuju pěkně. A vítej. Máme tu misi už nějakou? No vzal si nějakou. Mám vzít teda. Tak Rob, hraj na ty ruky, streamer. Dobře. Já tady nejsem ale jedinej. Ale Fénix už by prej Forda zastřelil. Vůbec nechápu proč teda. No já to vím přesně proč. V pohodě. MSR-ko rozstřílím Aurorou úplně v pohodě. No ještě budu muset potrénovat. Ještě budu muset potrénovat. Přesně. Čištění narušitele. Haleďte se, pánové, uvědomte si, že až přijde opravdu jak se to jmenuje, inženýrek do hry, vole, tak Drake, piloti Drake budou mít neskutečnou výhodu. Že ty vůbec nějaký inženýrek nebudou muset řešit. Na rozdíl od těch Originů a Auror a podobných. Protože na všechen inženýrek vám bude stačit páska. A nějaký maní, který bude chodit po lodi se žvárema. Zalep tamhle to, křup, pásku. Tamhle kousek pásky. A žádný engineering se v Drakeu neřeší, rozumíš? Jenom si prostě lítáš. A jo, a žádný pojistky místo nich tam máme nastrkaný hřebíky. Přesně, vůbec neřešíš nějaký... Pojďme vyřešit tu misi a pak budeme pokračovat. Mám tady čištění narušitele a naléhá nalodění. Je tady 890, je nás dost. Taky jenem. Ty nám ukážeš, jak to umí s tou Aurorou. Přesně, tam vyčistíte ty vole. Sdílím. To zas bude, ty vole. To zas bude gameplay, vážení diváci. Tak teď se těšte, vole. Máte? Jsou čtyři. Ano. Dva budou sestřelený a dva skončí v kriminále, vole. To je úplně jedno, vole. U té 890 mi to nevadí. Když mě se střelí. A jsem nízko asi. Že já mi blbnou teskyně, budu muset lognout. Proč nemůžu skočit na tu 890 a nic jiného nevidím? Protože ti nefunguje myš, vole. No ale tak mě, jako... Mně taky nejde na ní skočit. Taky ti to nejde. Já nechápu, co mi to udělalo, prostě já jsem... Na myši mi fungoval jenom klasický tapnutí jednou. Tak Fénix si tohle prej pozře, než půjde spát, vole. Tak obávám se, Fénix, že až tohle zhlídneš, tak už neusneš. Tak už neusneš. A nebo usneš to věčným spánkem, kamaráde, to ne, to nedělej. To nedělej. To fakt s tím opatrně, jo. Po troškách, jak říká můj brácha, to není k jídlu, to je jenom na chuť. No. Nevím, jestli tohle bude i na chuť. Přesahujem dvojku, Radku. Jo? Hmm. Jenže... Já nevidím. A když to skončí jeho špatně, vole. Já vidím šestku, tak já skočím na šestku. Tak se rozmlátí o tu jachtu. Ale prdlačky. No viděl jsem vás přistávat u bunkru, chlapci. No a? No. Že z nás viděl. Vy jste dvě lodě zničili, ty vole. Já ne? Stream. Vidět, jak tam Radek spadnul. Vlastně, vole, to nebylo přistání, to byl řízený pád, vole. To nejde, ty vole. Takže kluci, všichni se držte zpátky, Radek nám ukáže, jak tam vyčistí ten prostor u té jachty. Jak chcete. Řekli jste si o to, vy mě potáhnete domů. Přesně, kdo... se štítem nebo na štítu, vyber si. Grosko, ty to máš vytnuté zbraně v cigaretách? Já zbraně neutíkám. Ale jestli je v navigačním módu, tak se do těch turet nepřepneš ani snad. Co? Navigačno. Tak neuděláš nic se zbraněma, ani si je nepřepneš teďka. Ale už... Počkej, ne. Poslední jump. Dobré, počkáme si na Radka a spravíme toto. Skočím do té vrchní. Já ještě jednou. Skáču. Skáču dobře, skáču rád. A
a skáču no, naposledy. Už jsem prepol na zbraně. 40 kiláků. Jo, dobrý. Ono to má nějaké... To má nějaké rakety? Rakety nemám rád. Proč jsem zase 700 kiláků, tak ještě budu muset někde skočit. Wow, do kelu! Já mám strojku. Neprepol jsem. Zbraně. Tak to bude asi poslední. Dobré, už tam jsou nějaké cíle. Ne, skákej. Radek už přiletěl, že už ne, mě to někam skočilo teď ještě, nevím proč. Dobrý, zatím to ten jump. To bude stát za to. Přepínám. Přepínám. Pojď nám ukázat to fajtěně s tou Aurorou. Teda špreťka, už jsem tam. Tak jdem na to. Nějakých dvoch. Tak tady Rourka si vezmu. Co je Rourek? Rourka? Rourek, Vandul. Skýte. Tak to se teda jdu podívat taky, jo, kdyby mě tady měli teď rozstřílet. To target, ne? Já si dám friendly. Tak. Tak ten nás skoro zobral. Proč jsem ty parchanté? Ty vole, mám štíty. Musím doplnit štítíky. Dobré. To jsme mali, to jsme asi dali. Kurva, to vyjelo? Jeden je pryč, no. Robert je nebezpečný. Prečo? Urazil jsi mi křídlo. Ale já určitě. To není možný. Já jsem to říkal. To není možný. Nikdo mi nevěřil. Jo. To zavadzáš a... Dva se tam rozblátěj ty vole, dva se střelej vole. A kdyby to náhodou přežili, tak skončí v kriminále. Je to ještě, co to tu máme? Ta 890 tu nebudeme střelet po něm. Já ne. Nemám, mám červené, jenom ty... Forda. A ještě tam je nějaký Rork. Tak toho mal dát Radek. No. Radek se... Já musím, můžu. Nechci. Bych ti pomoc, řeknu ti. Dobré. Tak my můžeme jít do toho, ne? Jdeme. Jdeme se vylodit. Musím proběhnout nějaké monitory, třeba to stihnem a i ten odpočet. No to ještě mi to hoří, jo. Ramovat, vole. Sakra. Tak pojď. Z druhé strany to má ten airlock. Kolik je těch nepřátel? Co? Kolik je tam těch nepřátel? 14. Dvě lodě. Jo a 14 vevnitř, no. Já myslel venku. Já jsem na chvilku nekoukal. Dva? Jednoho jsme dostali a druhého má Radek. Je takhle, to je ten první. Aha, takhle. Čo, to je obratný, ta vandulská loď. Jako myslíš, že je lepší než Aurora, jo? Ne,
No ne, asi to, to bych kecal, jenomže ty vole, zase mám štíty. Ten Ford musí jít z rovnaké strany jako my. Zaspoj, že jsem do něj nabural. Jste hrozný teroristi. Jirosko, stojíš už? Ne, ještě. Ještě by som si to vedel predstaviť trošku lepšie. Problém je? Ježišmarja, ja som to naopak. Dobré. Že mám 4 zbraně, ale... Ale ten standard... Ale nemůže se s nima trefit. Ne, tu standardní... Tu mě dochází energie, víš? Do zbraní furt. No a samozřejmě s tím trefováním to taky není žádná sláva, vole. Odkyrám. Takže já mu shodím štíty a než... Ford už je tam, jo. No, ten je šikovný. Zase zjistí, že jsem mu nabural do lodě. Trochu ti to odřel. Tohle tak už skap. Ford, to křídlo už ti tam chyblo předtím? To jste mi urazili, vy. Ježišmarja, ale přilet to ohodnotil, a amatér. Tak já sa mám s takou velkou loďou uhýbat nějakej F7. Valsvaj s Fenixem ty už padli do komatu, vole, když to viděli. Vole. No peklo s váma. Jak se to chápeš, on F7 chce... No sláva. Zoudolal, jo? Jo. No vidíš to. Tak. Ale že mi to trvalo, co? Teda. Víš, tam máte ještě 10. Jo, kdybys měl Drakea, kámo. Ale já netvrdím, Drake je skvělej. No to teda. Počkej, to jako pozor, v tom máš u mě zastání. Já mám všechny Drakey v liveu. Já len Crusader. Já miluju Korzára jako. Nebo Heralda na takový jako. To domácí lítání. Dobrý strojovna je čistá, tam jsou zpřátelení. Jdu do hangáru. Čí je tady ta malá loď bez křídla? Takého dlouhovlaseho pána. Si myslí, že chyba je mezi klávesnicí a židlí. Máš naproto... Proč je jaký amatéři? Amatéři jsme k sobě vzali, aby to bylo zábavnější. Já se přece nebudu staranem. Já se budu staranerom uhýbať Fordovi, no to by mi muselo asi vyhrávat. Tady se někdo potila i za mě teďka. Kde je tu ten výťah? A já jdem do wellnessu, chlapci. No Lienko, já netvrdím taky, že jsem nějaký ostrostřelec, ale byla to sranda, no. Au. Tak ten blbeček byl aj vo wellnesse. Hotovo. Moment. Tak to už tam nemusím, že, kluci? Ty si to ještě nestihol? Jako vždycky, no. Hele, to je můj gameplay. Já vždycky jako dělám, že jsem blízko a počkám, až to uděláte za mě. Já si musím na ošetřit. No. Stejně je to nádhera, ty vole. To je velká paráda tohle. Já tě tam vidím běhat, frajere. Já mám 50%. Tam někdo naříká. Kdo doráš, ne? No já se tam asi nedostanu. No radši nikoho nestříle, protože tady jsou zase těma zelenýma.
Ale tady někdo v hangáru skučí bolestí. Tak ho doraž. Zdar, Fénixi, čus. Jo, měj se. V pohodě. Fénixi, dobrou Dál, noc a děkuji, že jsi přišel, kamaráde. Jo, jo, on potřebuje poštěknout hodně teta, by se právě zlepšoval. Když mu bude mazat med kolem huby, jak je dobré a tak, tak to nikam nepovede. Akorát ne. Na něj budou sedat mouchy a vosy. Já bych vám to stejně nevěřil, že jo? No tak ještě, že tak. A čtyřku s optikou tady nikdo nemá, co? Tam jsou P8, co to je? Ne, to jsi měl vzít v bunkru, tam byli. Tam jsem to nějak nestih. Víš, tam bylo o půl hodiny díl, jak všichni ostatní. No jo, právě proto. Teď nestíháš víc. Ajaj. Čuchnu do žeber. A to je na tebe ještě milá, taky tě mohla kopnout do rozkroku, aby si se probral. Lienka na mě byla vždycky milá. Že se ona starala v Arku. No musela, protože byste tam jinak všichni chcípli. Dělala eventy, všechno. Ne, my jsme nehráli jako spolu, ale... Byli jsme na jednom serveru a na fobii a oni se o to starali. Přijď, ale určitě. Tak Ark jsem hrával taky. Já vím, říkal jsi, no. Někdo je tu na Origině. Aha, to Radek si čvajznul nějakou. Pořádnou loď konečně. To není zas tak dobrý, si myslím. Tak všechno je lepší než Aurora. Není pravda. Berem další misi? Někdo? Něco? Berte, já se opravuju zrovna. Já se potřebuji napít. Takže jestli jste všichni v lodích, tak já akorát vystoupím z toho. Ze sedačky. Si to zober. Vezmu misi. A pak se půjdu napít, abyste tam stihli všichni doletět a já byl zase poslední. Záleží, co to bude. Hele, je tady čištění narušitelů cizí povolenky. Za to skončil s Crime Statem. Ford. Klidně je tam pošli, třeba to umějí líp. A pak je tady chránit místo Blackjack Security. Nevím, co to přesně znamená. To budou nějaký nájezdy, ne? Vlny nějaký. Na reputaci ještě. Za kolik to je? Za 10. Tak to je klasické. To, co jsme dělali teď. Dobře, takže beru. Ber. Beru a sdílím. Teď. Možná tam přijdem k nějaké snajpe. Tak a já se na pivu až dám. A však to je tu? Kde je tady? Či? 340. Samsonson. A je to pak kousek od toho. Teď mě ještě bude skenovat sekuriťák, tyjo. Jsi do záračáky. Ty jsi 890 pořád? Ne. Je, on je v Staranery. Aha, tam se hra. Tam je taky šachovnice. No.
Tak, Pinčo. Roberte, pak si to zkontroluj, jestli se ti nestrácejí figurky. To nevadí. To bude chvilku trvat, než se přestanu vypínat ten kontu. Už budu vyhádzané. Proto já jsem si to namapoval tak, že změnu master módu mám na Hotasu úplně stejně, jako jsem měl zapínání kvanta. A skok jsem si namapoval stejně, jako jsem měl předtím, abych v tom neměl maglajs. Ale jo, to tomu já rozumím, ale já mám takovej, možná je to blbej zvyk, možná je to dobrý zvyk, ale já všechny hry se snažím hrát v defaultním nastavení. Protože prostě si myslím, možná mylně, že ten vývojář ví nejlíp, jak to bude dělat, jako jak by to bylo nejlepší, no. Ne, nejlepší je to přesně tak, jak je to nejlepší pro tebe, jak si to myslíš ty a jak se ti to dobře hraje. Ono je to úplně jedno, protože ty se to... Nedělá tak, aby to bylo ergonomický. On to dělá tak, aby to nějak udělaný bylo. Už jste tam zase. Tak jsem zpátky. Co vy, teroristi, ještě žijete? Mm-hmm. Je tu lékařský pajsis. Ta stará ner musí být taky velký, to je teda zakram. Ty kokšo, skoro se to posral. Forde. Hoši, proč vy si zase ubližujete? Tak on si znečišťuje textil a mě z toho začne osočovat. To je tvůj svěrač, co nedrží, ne můj. To je můj, ale kvůli komu? On ti nemůže prostě odpustit, jak jsi mu urazil to křídlo. A ty se může počítat s tím, že keď druhýkrát fajtím joystickom, že se netrafím tam, kde chcem. Nejde o to, že se netrefíš, musíš neustále sledovat prostor kolem sebe. Však jsem sledoval. Ale ještě mi chyba na to tracker. Jo, já jsem zapomněl, že ty nemáš monitor s brailovým značením. Co je monitor s brailovým značením? Proslepce. A že kamarád. Jo, takhle. Aha. To je asi to samé, jako proč mají slepí děti rády loupáčky makovaný. Víš to, Radku? Jakožto zdravotník. Že je na každým jiná pohádka. Mhm. Trošku černý, no. Aby tě, co... No, oni nevěděli, že jsou černé ty makové semíčky. Aby tě, co někdo nestrelil do kolena. Všichni ve výtahu? Jo. Ano. Pedriku, jdem doleva? Jo. Kluci půjdou doprava. OK. Protože, a pozor, udělejte místo, Ford bude zase skákat tady. On nemá čas na svrstosti, no, on si prostě potřebuje skočit dřív, než přistanem. No. Já se z něho poseru, ty vole. OK.
Která ruka je pravá, Forde? Já bych on věděl. A řekl si, že jdeš doleva, ne? Však jo? Přebijím. OK. Jdeme dolů. Jdeme dolů. Já přebijím. Teď jste mi zachránili prdel, vole. Hotovo. Tak já bych se mohl teda napít, jak jsem říkal. Jsem na to nějak zapomněl. Jo, ale já nemám čeho. Tež dám ti. Dej. A nebo tady jestli někde nebude? No to nevím. Za tebou. Nejdu. Tady jsem. Ne, já jsem ti tu na zem hodil dvě. Stačí jedna, děkuju. Jednu si dobře dozasobí. Ty ale vypil jsi tu flašku nebo nevypil? Pěl. Zase sama osmička. Forde, chat. To jestli tam máme Valsoraji nějaký DC, co to je? DC-ing, nemyslí? Napsal jenom DC. A tady je. Ale já jsem tady vyběh, to je, možná jste se s tím setkali taky s tou chybou. Chtěl jsem začít střílet a nic. Musel jsem ťuknout v obéčku, jako změnit režim střelby a pak to začalo střílet. Jo. Centrum. DC je distribuční centrum asi. Jo, na nový centrum distribuční misi. Hele, ty jsou u Harstnu, tak můžeme se přesunout na Harstn a vzít misi tam. To by se mi líbilo, no. No tak to můžeme zkusit. No tak si nezapomeň nasadit helmu, jo, ty bílá bratko. Mám i bílou? Jo, Bůh ví, co jsi prováděl, kde. Protože já ji vidím černou, ty vole, překvapivě. Mě nechce zobrat další zbraň do na ruksak. Dvě můžeš mít. Dvě na ruksaku. No čak. No a v ruce žádnou. No, já jsem udělal přesně to tež, tyhle teďka. Jestli dobře. Ale ty máš teďko jednu v ruce a dvě na báglu. Mám, vidím. No, teď na to koukám, no. Ale já ne. A ani na jedný nemáš nasazenou optiku, obě máš holý. Já vím, já mám optiku... Teď vidím optiku na tom, co máš v ruce, no. Jo, přesně tak. Tak jo. A když půjdeš teďko rovnou za nosem, tak dojdeš na výtah a nezabloudíš. Děkuji. Ach jo, ty vole. Ve tu šeci, proč to nikdo nestlačí? No protože ten posledník stojí a je namířený na východ, aby neběžel někam jinam.
Ty vole, ty, tak Virusko, ty stojíš u ovladače a ptáš se, proč ti, co jsou na druhé konci výtahu? Ale já to neprišel, však má stlačit ten, čo je posledný. Aha, tak to jsem nevěděl, že tak máš. Tak jak no, jsem to stlačil já, tak a jako vidíte, už jsme dávno v lodi. Vidíte někdo Petrika? Před chvílí... Ty vole, ne, vole, vy si mi snad zdáte, vole. Před chvílí, když přistával, a málem to nedopadlo. Vy k tomu Harstu ani nedoletíte, ty vole. Však Pedrik tam byl s námi? Však ve výtahu? Jsem? No. Já jsem ho neviděl v tom výtahu. Já jsem viděl tebe klečet u ovladače, no. Má to někde zvenku ten nákladní prostor nějaký, nebo ten? No ale musíš si tam vložit kontejner, víš? Co? Jestli myslíš Auroru. Ne, tu nemyslím. Veď ukradl tu 300 či 100, či čo to je. Mě spíš zajímá, jestli tam teď vlezu, když mám zbraň. Hravě. No, už spadla. Takže... To uděláme takhle. Takže na Harsto, ne? Jo. Teda volí něco sdílet už, ne? To my si můžeme vzít až u Harstnu, tady nám jí to nedá. Jo. Letěl jsem oblakmi. Tak. Máte medpeny, paramedy a tyhle věci? Něco máme. Budou potřeba. Já půjdem si zobrat, já si půjdem koupit hore na stanici. I třeba munici se vám. A já se tam hlavně uložím. Do nemocnice. 40 zásobníků. Zbytečný. To mám. Prečo? Jste 4, tak to se snad oživíte, ne? No. Jako za normálních okolností. To je pravda, já zapomněl, kde je ve skvadře. Vši, ale je tady ten lékařský Pisces. Tak ho vem. No. Ten lítá i rychlejc než ta 300. Ale klidně se pro ně můžeš vrátit, jestli to máš rád. Tak já můžem zobrat lékařského katlesa, keď budeme už na stanici. Nakonec. Vidíš to. Já ho mám kupené. Se to vyřešilo. Takže Harsten, jo. Kde se budeš ukládat, Virusko? Já vím. Na Everuse, či čo to je nad Harstnem? Už zase žere. Co říká ten pravej, ty vole? Vole, já už jsem 4 hodiny nejet. Ty je furt, nejseš nemocnej? Aby si neskolaboval. Přesně, ty vole. Neriskuj. To musí si dát po večeřovou svačinku. Nejsi nejmladší. Já jsem si ještě neudělal tu večeři, jo. No ty vole. Hele, ale tuhle mě chytla mlsná. Někdy 2:30 ráno jsem se vzbudil. Jo. Tak jsem si osmažil řízek. To je rozumný, no. 2:30 ráno. No. Ten jsem si... ráno nevstávám z postele, len do záchodu. Šel jsem si lehnout a v 5 mi zvonil budík do práce. No ale když musíš, tak musíš, veď. Tak to si nevím představit. Prostě hlad je hrozná svině. No tu teda. Tohle není hlad. To je nějaká žrauka. To je rozežranost. Viděl jsi Forda? Já jsem ho viděl na fotce a na něm to vůbec nevidno. No já jsem ho viděl i na videu. Na videu? Na Twitchi. Já jsem ho viděl těž streamovat asi raz, no. Dvakrát.
aj so svojou podobizňou. Mimochodem, vy mi budete říkat, že já jsem rozhozený, když mi tady přijde pár lidí na chat. Měl jsi vidět, když já jsem přepadl Forda, když jel někam do Arizony nebo kam, do Nebrasky, ty vole, kamionem. Ten zapomněl, jak se v tom řadí. To skřípali zuby. Ne, do křižovatky, na červenou věl, do zákazu. Na červenou se smí v Americe odbočit doprava. Ano, tak to jako já vím. Ale ty jsi odbočil doleva. To byla malá červená, já nestihl tu oranžovou. Jo, vole. Ale druhá věc, to, že jsem si nepamatoval to řazení, já jsem to pár měsíců nehrál. Tak. A máš tam 18 kvaltů jenom na jízdu dopředu. Viděl, já jsem... A tečky k tomu. Já jsem věděl, že nám to vysvětlíš. Jo, to takovej Marty, to je jiný bourák. Ten, aby to měl složitější, tak jezdí s automatickou převodovkou. A má vyplý pokuty a omezení rychlosti, že jo? No, tak jistě. Jak chceš tak jezdit? Typický český šofér, já to mám taky tak. No, tak já mám tohle všecko pozapínaný. No, tak ty jsi typický americký šofér. Ty prostě budeš stát na červenou, i kdyby bylo 20 km na obě strany prázdno. Dokud to tam neskočí, viď? Jako v reálu. Mně se líbí, když udělám třeba zakázku, která má 800 mil a za celou dobu nedostanu jedinou pokutu a... Já taky nedostanu žádnou pokutu. Protože mám čvrtnutý, ale mám zapnutý. V tom je to kouzlo. Ne, tak, ale účel světí prostředky, že jo? To je vlastně jedno, jakým způsobem toho cíle dosáhneš. No. Přesně, vole, historie se neptá. No, není to tak úplně jedno. Jedné kolečko u trakaře. A to se točí dopredu a dozadu. Přesně. Nebyl čas lámat si hlavu, kdo je kdo. Armáda bude kupovat nový transportní vozidla pro pěchotu. To je výborný. No, budou kupovat žebřiňáky. S těma špriclema, víš? Že prej, když do toho nasypou dávku z kulometu, tak žebřiňáku se nic nestane. Hele, poslouchej, teď mě tak napadlo, když už si nakousil tu armádu. Ale nebudem to dál rozvádět, jenom jestli náhodou nevíš. Neřeším politiku teďka, jo? Řeším jenom tu techniku vojenskou. Teď jsem někde zachytil nějaký článek, že mají Američani novou stíhačku. To jako není Ford, to jako vážně. Že mají novou stíhačku, která bude absolutně převratná. Prostě stíhačka páté generace, prostě nějaká úplná šílenost. A její výroba je o polovinu levnější než výroba a provoz F-35. Nevíš, co to bylo za typ? Já jsem to... Nevím, že mají nějaký projekty rozjetý. Samozřejmě, že ty projekty čerpají z vývoje těch předchozích typů, takže se to zlevňuje. Ale ty vlastně do ceny, do výrobní toho stroje musí započítat i náklady na vývoj. Jo? Takže absolutně nejdražší byla F-22. A F-35 je o něco levnější, protože se na tom nepodíleli jenom Spojené státy, ale i další země, proto ji můžou i prodávat mimo Spojené státy. Jinak F-22 podle amerického zákona nesmí vlastnit nikdo jiný než vojska Spojených států. Raptora myslíš, kam letíme? Na Everus, já. Uložit se, že? Aj. To je rozumný. No počkej, ale to je 22 milionů, ty vole. Ty jsi ještě ani začal letět? Ale zatím tady mám jenom pomoc při ochraně objektu, takže ne, to vemu. Není, to zase nejsou miliony, to zase je... Já se fakt z toho posedu, ty vole. A rovno vám to nazdílím, pánové. To je hrozný, ty jednotky. Takže sdílím, jo? Mám. Taky.
To si stačí plácnout na pet s tím, ne? Já vlastně ani jinam nemůžu, než na pet. Oni tě otevřou hangár, když si požádáš, ale pak ti tu loď seberou. Už s ní nevyletím, přesně tak. Je to by tolko těch hangárů? Akorát nevím, kde jsou tady pedy, ty vole. Já si chcem zobrat toho nemocničného katlesa, tak já si toto zaparkuju. Tady? Ne. Ty přistáváš kam, Virusko? Hangár nebo pet? Hangár. Asi vidím pet. O ne? Ty jdeš do hangáru. Tak sakra, kde jsou ty pedy? Valsoraj, to je prostě komedie tady. No, to je spíš tragédie. Ne, to je komedie. Hele, Laurel s Hardym lítali MSRkem teďko. Chaplin vyměnil Auroru za 300. Chaplin. No a já budu Vlasta Burian. Uran. Vlasta Hangar 7, konečně poriadny hangar pro poriadnu loď. Ty vole, jsem slepý. Pedrik, přistali jsme. Já nevidím. Jo. Otevřeno. A že by tady... Ne, to je taky hangar. Jenom doletím na nějakých 10 kilometrů k tomu bunkru. No. A počkám na ostatní. Tak to bude čekat dlouho, protože já prostě... Já prostě nevidím pedy na tom. A hele, zeptám se, musíš tam? Kam? No chtěl bych si uložit, jako no. Nemusím. Tak si nastoupíš ke klukům, ne? Nemusím. Ty tam letí, Virusko tam letí, ne? Já už berem katlesa. To prostě plásni do hangáru, vlezeš k ním do katlesa, ne? Predím na to letím. No vidíš to, ty vole, jim to nebolelo. No stejně nevím, kde jsou ty pedy. To mě sere. A to máš dobrý, že máš loď. Vem se, že já jsem hledal pedy, když jsem byl v EVA. No jenom, že na bažinách vím přesně, kde jsou. Ale tady tu stanici neznám, no. Tolik. Ray Cutlass Red doručit. No tak jednoduchý bys to měl na Olisaru, že jo? Tam nic jiného než pedy nebylo. To byl skvělý přístav. On se měl rád. To jsem a bylo rychlý, že jo? Nezdržovalo tě nikde nic. Přesně. Občas si teda chcípnul, že se neměl helmu. Když šel k lodi. Přesně. Když začal selvič a ty jsi vyvolal loď na pet, tak byla úplně vypnutá, ne? Pokud ti to trvalo trošku díl k ní dojít, tak ti někdo začal selvičovat na tom pedu. Jo. Si pamatuju, jak Jelly přišla ke Karaku a měla ho z půlky obranýho. Výjimečně jsem to teda nebyl já. Jo, počkej, jsi říkal, že budeš čekat 10 kilometrů, že? No, jsem 8,8. Ok, tak já stojím, já jsem 5. Ode mě 5,2, nevím, kolik si od bunkru. 5,1. Dobrá, koupil jsem si metrena. Tak si ukaž hotfix, vole. Jaký je hotfix? No, vydali hotfix pro hru, akorát, že tě to nekopne, protože je to jenom menší péč, jenom pro klienta, nebyly měněné věci na serveru. To bývá později, až kolem půlnoci, ne?
Už to je, já jsem to tady dostahoval. Už to je. Já už jsem to mal, já už jsem s tím šel do hry. Vteřinku, kluci, hned jsem zpět. Dobré. Pedrik Hangar 7. Okay. Jsem ti zabudol povedať. Mohl říct dřív, než jsi odletěl, ale. Ja som si mohol zobrať ťažký armor, ale nemám tu žiadny. A všetky, ja som všetko... Prečo je tu stále ten staraner? Niekde sa stala chyba. No jasný. Ty si tam jenom dechal doručiť loď. Ja som ho vyvolal. No asi ne. Asi si si vyvolal MSR-ko. Ale zase... Nie som včera Boha na rodine. Jo, ty vole. Co sa mi... Je to říkám, Laurela Hardy. Jsem na značkách. Lidu. A vím, spěchat, ten nejpomalejší není nejpomalejší. Překvapivě. Zmizel MSR-ko. Hangar 3. A co to vlastně za misi, Fordíku, co budeme dělat? Tohle je bunkr. Musíme prostě udělat ty nižší mise, aby jsme dostali na ty centra. Tak to můžu klidně přistát, ne? Nebo to je střílející bunkr? Není, ale když tam přistaneme, tak začnou sekuritáci likvidovat na inteláky. No můžem. Já klidně počkám. No tak co už? No. Jsi říkal 3? Ano, hangar 3. Já jenom přistanu, já nepůjdu dovnitř. Počkám na kluky. Ježiš, to je krása, tady, počkej, zapadá nebo... Nebo svítá? Já se trafil na rampu. Teď mě tam sere akorát ten nápis s tou testovací verzí. Bych si udělal fotečku. A tak ten boří zveš, ne? To bych mohl, no. Aspoň budeš mít pamiatku na to, že testuješ. Tak je pravda. Aha. Co? Co stalo? Nic. Tak se přiznej. Stál jsem bez provozku rovnou na bříčko. No. Vidíš to. Že to lepší. Někdy se jde sa žutne. Jako to vy hovoríte. Ano. Dobré. Lorville. Jo, dneska mě po dlouhý době sestřelili. Teď uvědomil, když musím klejmnout vulturu. Byl jsem někde na nějakém outpostu, přiletěl katlas a začal to šít do vultury. On tam něco pobíhal. No a když jsem se vrátil do lodi, tak protože používal balistiku, tak už byla docela rozstřílená. Jako ten... A pak už jsem neuletěl. Ne, NPCčko normálně. NPCčko. Hm. Jasný. Akorát, že to, že byl farmistrik, zóně mu nevadilo. Ty tam po něčem střílíš, Forde? Potom, já jsem tě pod křídlo.
Já bych radši na Lesvan teda. Tyko, čo v tom MSR-ku, tichučko, všetko. V tom Drake-u, v tom Cutlass-e, tyko, čo tu za všetko trasie. Ešte ani nastavenou rýchlosťou to nechce ísť. Slyším za protistátní řeči, ty vole. A ta spotřeba toho hydrogenu je teda... Tak je to pořádná loď? Jako nevím, ale v podstatě střílíš do našich, že jo, když se nad tím tak zamyslím. Už ne, došla munice. Že mi to místo, jako v popisu té mise je nadpis a tam je napsáno chránit místo. Takže ty jsi přiletěl a chráníš ho takhle, jo? No, pak se nedív, že je Imrvére, vole, v kriminále. Pak jsou krem staty, no. Přesně, vole. Já teďko jsem zjistil, to prostě recidivista, který levituje ve vzduchu. Nadpis? To je číslo toho bunkru. Když se podíváš tady nad dveřma. Jo. Počkej, teď něco napadlo. Bude asi hologram. Počkej, teď něco napadlo, já se podívám. Bolí zuby. Kdyby som Fordovi pristal zase na nějakom krydle. A já to věděl. Čo? Elegantně jsem přistál vedle teba. Že ty stromy mineš jen tak tak. Jaké stromy? Ty jsi viděl někde nějaké stromy? Tady, čtyři. No tak to je potom jasný, no, že dochází ke kolizím, když mi Rusko nevidí. Tady u nich stojím, hele. Ale já tě nevidím. Já jsem ještě nevystupil. A ta loď se ti nějak houpe. Ale mě se zdá. Tak na něco jsem možno přistal zase nějaké. No ty máš ten motor na tom, ne? Ne, pod motorama je volný prostor, ale já tady stojím u stromů. Kde ty tu vidíš stromy? Tady, tohleto, to jsou stromy. To dělají ty kaktusy úplně zodpovědně. Ale ty jsem viděl, ale... Ale oni dokážou takhle hýbat tou lodí, to není úplně dobře jako udělaný tohle. Prostě je to kolizní předmět. Pohoda. Nie, keď zavrieme vrata, tak sa nebude kývať, lebo keď som pristal, tak sa nekývala, až keď Pedrik otvoril dvere. Mm. No, 1600 nábojov, to neminiem ani, keby som povedal strieľal. No ale ja měl 50 zásobníků. Můžeme? V baťohu už jich mám jenom 17 a na opasku 5. Vole, na to, že si Forde zastřelil 4 lidi, ty vole, co aplikáš? Ne, to mám docela dlouho, tuhle zásobičku, ale... Zabil jsem jich víc než 4. Jenomže ty jsi byl vždycky slabý na počty. Souhlas. Pozor na tvoj stream, tak jako... Kde... Vysvětlo někdo, kde jde. No zase jako vždycky, levá, pravá. Já nevím, kde mám levou. Do kelu. Aaaa! Neprebilo a prázdný zásobník. Ako je to možné? Maj to. No. Hotovo. Čo, to si ani nevystrelil. Jo, pak je ne. Stejně střílíš vedle. Počkaj, jdem si to vyzkoušet. Mi dajte tu P4 konečně s tím normálním zameriavačem. Co někdo má P4? Ale tady jedna levituje ve vzduchu.
krásný žlutý armor. No ale když budeš močit proti větru, tak ho budeš mít taky. To jo, ale jenom za předpokladu, že nebude dodržovat, vole, pitný režim, jinak to bude v pohodě. Fouká vetrík, cíká Petrík, od čoho mám okrý svetrík? No ty vole. Nenašel jsem. Všeli, co si pamětám ještě z dětstva. Furt tady stojí a paří nějaký hry. Ne, ne, koukám na mise. Máme tady vystěhovat obyvatele z Rapelu, ale to je za 30 tisíc. Outpost? A... No, tak dědinka. Jo, vím, no. To mám naposledy, to vzít? Naposledy jich tam bylo 200. To byla jiná. Já ji vemu a dobře, nazdílim. No jasně, zastřelíme si. Tak, sdílim. Tak beru. Mám. Mám. A, proč já mám 44% života a trojku na nohe? Ach kurňa. Veď já jsem ani nevystřelil. Ještě, že jsem si zobral to nemocničné. Jak má furt hromadu munice, tak to furt drží, rozumíš, vole, to furt lítá někam, vole. Ještě, že mám toho nemocničného katlesa. Já mám takový podezření, že se ani nevylez z výtahu, Verusko. Ty skřípl nohu do výtahu, vole. Ne, to je materiál, ty vole. Baví ma bavit vás. To mě baví, když se bavíme vzájemně tady komplet, jako to je prostě úplně jiná hra, než když člověk hraje sám. Vole. Škoda, že tady není Marty. To teda rozhodně, vole. Co by to robil v těch bunkroch? To tak... Cvičnej terč. Nebo by lítal s tím lékařským a... Dělal nám nemocnicu. Medic, medic! Rozumíš, vždycky by přiběhl, vole. Injekci, vole. Přes ramena. Fakt ty kaktusy tam zavadzají. No ti říkám, že to dělají ty kaktusy. Právě zrovna na tom Raplu to dělali ty kaktusy, mě i C2 vrtěli. Zdravotní péče. Kurva. Léčba. A posledně, když jsme byli bojovat, tak jsem musel zachraňovat Forda. No, já jsem neměl žádnou kolizi, než jsem tady přistál. A mám poškozenou loď. Já mám taky poškozenou loď. A teď, když jsem běžel do lodě, tak jsem dostával damage. Proč? Máš pilbu? Mám a mám 78%. A normálně jsem měl kolem monitoru, víš, jako, když dostáváš zásahy. Ty ho nestřílí tady po nás někdo, to bychom slyšeli, ne? Ty Ford, vole. To se má křeč, vole, na spoušti, vole. Ale ono. Jasně, to ještě převrátím, ty vole. Tak jo, se je nazdílená teda. To je nějaký zajímavý tohle. To je zajímavý. To teda. No, se budu muset nějak to porychtovat, než tam půjdu. Však s tě vyléčím, já tam přistanem a můžu se vyléčit. Moment. Jo, už vím. Málem jsem měl blbej dotaz. Na to jsme už zvyknutý. Další z noha. Až jich ještě bude. Když tě si o to vždycky tak hezky řekneš, Roberta, teda Radku. Ono je to jedno. No naběh jsem si, jasně. Já si musím zvyknout, že tohle je společnost, kde se nic nedává zadarmo, že jo? To je... Ne, tady proti tobě použijem i to, co neřekneš. Přesně tak, přesně tak. A kdyby se náhodou chtěl bránit, tak to použijem taky.
A proč vlastně nelítáte jednou lodí? Nebylo by to jednodušší? Tak asi by to bylo zajímavější určitě pro stream. Ale aspoň dvě lodě to chce vždycky, ne? Proč? Tak při našich pilotních schopnostech bychom na tu misi nemuseli doletět nikdo. Tak Forza s námi bojí chodit, no. No tak jako za předpokladu, že nebude pilotovat Ford, jo, samozřejmě. Jo, tak to ale to jsi neřekl, no. Jo, takhle, no. Tím jsi měl asi začít. Pardon. To já myslel, že se jako rozumí samo sebou, samozřejmě. To narapli. Nikdo není zvědavý na to, že se mu náhle něco spavne před lidí. Jo. Ty vole, tak já nevím, je ten marker zmizel? No, narapli je to. Ne, už ho vidím. Jak jste všichni modří? Tak jste mi ten žlutý cíl normálně zakryli. Ty vole, stůjte na místě, probíhá skenování, tak promiň, ale já už jsem v kvantu, tak jako nevím. Ty vole, to snad ne. Nevím, vole, jak můžu stát na místě, když letím v kvantu, jako to se posral, ne? Oni tě vysvětlej v lochu. Nic, nemá šanci, vole. Může za mnou přiletět na rapel, jestli má nějaké otázky. Ale dřív bylo to, že když jsi nezastavil na to skenování, tak tě normálně hned se střelili. No však jo, to je v pořádku, to je pořád, ne? Není, dostaneš pokutu, když jim uletíš normálně. Jo. No. Když nezaplatíš, takže tě se střeláš potom. Mhm. Jdem radši na opačnou stranu, jako je Ford, lebo zase pojde, že jsem to nabral. To nevadí. A už bude brblat, neboj. Stejně mi to odřel, proto letí schválně teďko na druhou stranu, aby to nebylo na něj. A pak náhodou půjde kolem. Je, hele Forde, ty máš odřenou loď, no netkecej, ty vole. Bylo by dobré podvozok vytáhnout. To jsou ty kaktusy. No jo, teď jsem ti to říkal před chviličkou, že když jsem sem lítal s C2, tak mi zvedali kaktusy, zvedali C2. Tady jsme dělali ty otočky za 1 700 000. Čo, já jsem išel ku tým kaktusom, keď tu je takáto krásná volná plocha. Sedíš? Ještě ne, ale už... Už. Dal jsem to trochu bokom. Od těch kaktusů. Nevím, proč vystupuji vždycky na záchod, ale místo, aby šel do dveří. Mám hlavou, mám. To je ta prostata, no. Zvyk. Prý 200, lidí jich 7. Jo, jich bylo. Toľko, že sa to tak baglo, že sme nevedeli ani odtiaľ to odísť. Kde sú? No, ale to není dobrý. Ja mám zase 29 kyslíku, ty vole. Som si ešte ani nepozrel. Tady si můžeš helmu sundat, tady si naharstnu. Jako, že já jsem zaskočil. No tak jako teoreticky to tam je dejchatelný, no ale... Dejchat bys to nechtěl, no. No. No ale tak... nezabije tě to hned. No hned ne. Tak, já se nechci měsíc, posadit dva. Do pytle.
některém tom stane. Vyzerá, že toto jsou oni. Já jich vykresím. Toto by mohli být oni. Jestli mají zbraně? To jsou v najteleckom vyzerá. Jo, obývají, jsou to oni. Oh. Ještě jsou tu dvaja. Traja. Jo, už mají marker. Ty vole, to je zase celo tohle. A konečně jsem si vystřelil. Škoda, že jsi se netrefil. Ještě je ten má zbraň. Tak budeš. Ups. On má zbraň? Měl. Ty vole, hoši, ale tak tohle... A to si nikdo neptá. Tohle je genocida. Ten byl těsně u zbraně, mohl po ní šáhnout. To je genocida tohle. Tak to je slušný. To byla FS 9. Tady jedna je. Ne. Jo, je, myslím. Tady. Je to FS 9? Jo, je tady na zemi. Je, no. Dvě tady jsou. Si vem. Kdyby to išlo. Je to nějaké dojba brané. No nic, no. Já sedu. Tak tudy to nepůjde. No. Já jdu do lodi radši. A jsou dny, kdy svítá... Jo, a furt bunkr, tyjo. Neskutečný. Ani jeden nemá zásobník. Takže ty jsi vlastně zastřelil neozbrojený. A ne, ale to ne do TFS 9, je nějaký zásobník. A tento mal traktor, vím, už je můj. A já tu mám vlastně... Ale bando, ono už bude půl dvanáctý. No. A? Už starý pan potřebuje jít spinkat, vole, aby se mohl aspoň dvakrát až třikrát ještě do rána probudit a jít si dát sváčů. Jo, takhle. Ale přece nepůjde spát, aby vstával jenom jednou. To jako chápeš, ne? Jasně. Tomu jako rozumím. Marty. Ano, Forde. To nemá cenu. Ne. Tak dobře. To mám v inventáři. Zase něco střílí. Ty vole, co se děje? Někdo střílel, kluci? Po mně někdo šije. Ty vole, po tobě furt někdo jde, ty vole. Ty obyvatelé můžu po tebe střílet, mě minule zastřelili. No ale já jsem v lodi. Tak to musí být Ford. Jo, to už je asi z hladu, vole. Nebo tak něco. Jo, to je Ford, ten už je nahoře ve stíhačce. Tak já nevím, mám ho sejmout, nebo co s ním mám dělat, ty vole? Sejmi ho, ne, ty vole, když po tobě střílí. To je hrozný. Co se necháš líbit, ne, ty vole? Chlapi, mě tu nechte, já už musím končit. Jak mě tu nechte? Já se odhlásím už. Tak pojď za mnou, ne? Ne, tak to je jedno, se odhlásím, až se přihlásím, tak budu na tom. Na poslední stanici. No, teď jo. Pohodě, tak díky. Díky za hru. Ahoj, Pedriku. Čus. Čau. Mě zajímalo, jestli
trefím tou kinetikou viruska, jak tam takhle pobíhá po zemi. To je zajímavý, tyhle. Míříš na viruska, ale schytá to ten, vole. Že? Já nevím, potom Radek, a mě jiskří... Neschytal. Mě jiskří loď? Ne, tohle to bylo minimálně 2 metry před čumákem. No já nevím, no. Ale... Já, jak říká moje manželka, já si o to myslím svý. Ty vole, Roberte. Tak jsem chtěl nepoště... Fakt to udělal? Virusko, není náhodou červený? Jak seš na to, Virusko? 83. A přežiješ, ne? To je zvíře. Ale já jsem do něho začal prvý. To neomlouvá. No a jinak, Radku, tobě jsem střílel před loď. No, úplně stejně jako teď, koukej. No, tak ti říkám, že mi to ukazují štíty. Ach jo, však já nic neříkám. Já bych říkal, až by si zčervenal. Bysme měli tu arénu. Ty vole, Virusko bere, vole, katle se záchranářskýho, co to tam je za loď? Tam, kde se teď díváš? No, vlastně ty, to je spožděný. No, tamhle, to je ten Reliant. A co tam dělá, či to? Leží. Jako rozbitej, ne? No, blbě zaparkovaný. Aha. Ale když do něj vystřelíš, tak tě to upozorní, že do toho střílet nemáš. Uh-huh. Friendly fire? No ani ne tak friendly, jakože když to zničíš, tak dostaneš 2. Mm-hmm. Vlastně člověk neví, jestli ta Mystic Zone, co nám tady furt svítí, jestli platí nebo neplatí, že? Ta vpravo neplatí. Vlevo se ti zobrazuje Armistic Zóna, vedle toho vočíčka. Vedle vočíčka. Copak, copak. Tak jo, no. Jak se ti lítá s tím vytaženým podvozkem? Dobře. Ještě kam neletím. To je celkem dobrá pomůcka při přistávání. To krásně zbrzdí. Tak chlapci, mějte se a jdu chrnit. Čus. Čus. Hele Marty, dobrou noc, diváci, kamaráde. A v pochybných streamech, užijte si to, bude to ještě velký. Děkuji za koučování. Čau, ahoj. Ale už ne dlouhý, protože já to asi zabalím. Zítra teda do Rachoty nejdu, ale mám naplánovanou nějakou činnost, co jsem měl udělat už dneska, vyflák jsem se na ní. No každopádně už zase streamujeme 2 hodiny, to je hezký. No já tady mám skoro 4,5. Tak já to přerušil, že? Já jsem šel s pejskama.
No to nepočítám. Já jsem začal streamovat pak až večer zase. Ne, já myslím teď, jako večer. Jak jsi šel pro ten chleba, nebo pro co jsi to šel? Jak šel něco zbodnout? Tak já jsem šel v tu chvíli taky pryč. Já jsem měl problém s tou myší. Takže tam jsem měl hoďku, teď dvě. Ale kde je tam jedna mrtvola? Jedna se mi ztratila. Čí mrtvola se ti ztratila? Ale jsem si zobral mrtvolky, že jich jdem okradnout a... Aha. Hele, nemáš nějakou takovou tu úchylku, víš, ne, jako... Ne, nemá, nemusíš to. Hele, on si prostě něco vyhrabe, neho bejt. Čo zas já? Nemá pochopení prostě, pro nic. Ale potřeboval jsem, kde mal tam S71, tak tu jsem chcel, tak jsem si ho... Cena 18, bažiny, že? Jo. A tady máš Everus. Já jdu na bažiny. Protože tam vím, kde jsou pedy. A... Já ti můžu ukázat, kde jsou. Já mám v lodi to... No tak to je moje domovská, jsem na ní zvyklý. A navíc mám v lodi... Počkej, opět mě to tahne na Arcor. To je Arcor. A... Mám tu sniperku, nechci o ní přijít. Takže půjdu na... No vlastně stejně o ní přijdu, že? Když možná ne, to zůstane, že? Pokud nebude update. Některé věci zůstávají i po updateu. No, tak si dám do inventáře a uvidím, protože třeba mundury mi zůstaly, ale zbraně mi zůstaly, mizela mi munice, medpeny. Hej, munice a medpeny mizly, ale ostatné já jsem si našel. Takže Radku, koukáš na stream? Ano, koukám. Takže jsem u toho nákladového kmene. No. A tady je pét, hele. Nákladový rameno mám za zadkem. No, ještě ne, víš, já právě že koukám na stream, víš, takže dej chvilku, prostě leď. Už ho vidím. Jo. Jsou tady čtyři ty pedy. Z jedné strany toho nákladového ramene jsou dva a z druhé strany taky dva, jo, tamhle vzadu. A když budu na pedu, tak můžu dávat do inventáře stanice, že? Jo. Tak je to dobrý. A ty jdeš zítra makat nebo ne? Ne. Chceš dělat nějaký společný stream? Můžeme, dokonce se dá na Twitchi udělat to, že můžou jet dva lidi na jednom kanále. A nejdem ani já do práce zítra. To můžeme zítra eventuálně vyzkoušet, jak by to fungovalo. Ale to je... No vím, že to tam je jako novinka, ale já jsem si myslel, že jako jsou... Jeden to musí stejně ovládat, to nemůžou asi oba dva, nebo? No jasný, ten, kdo má ten kanál, tak ten to ovládá, že jo? Jo. Ale tak... můžeš tam třeba přihodit výře z okna nebo webku toho druhýho, to je ale jede to jednou kanále. To ti stačí prostě ta adresa, ne? Na to a ty to přidáš jako zdroj do OBSka, ne? Ne, tohle to nemyslím. Tohle to nemyslím. No každopádně, jestli něco takového chceš spáchat, tak se pojď domluvit teď, protože kromě toho Discordu a tak na sebe moc jako nemáme nějaký kontakt, tak řekni přibližně čas a já tady budu. Aha, no tak to je něco, co nevím. Tak napiš na Discord. Já tady budu, jasný. Takže napiš na Discord předem, že třeba, já nevím, v 9 budeš vědět, že chceš 10 jít
a že máš nějaký nápad a v kolik se sejdeme na Discordu a já přijdu. Jasá, no. Jo, a jestli máš Facebook, tak na Twitchi mám odkaz na profil, tak klidně můžeš napsat na Messenger. Jasný. Když já už asi vím, jako co oni to mají, že ty si pozveš někoho, že může streamovat na tvém kanále, takhle to funguje. To bys mu musel dát ten klíč unikátní. No ten mu automaticky odešle, že jo, s tím pozváním. Mm-hmm. Což je... Takže blbost. On ho vlastně ani... Ne, není, protože on ho ani nevidí. On ho může použít, ale nevidí ho. Ale nevidí ho, no. Nevidí ho. No, A ty ho můžeš vyresetovat pětkrát za den, to jako... No, jasný. Já v podstatě můžu třeba tebe si přidat do okna. A nedělám to jako zdroj prohlížeče, ale zvětším si okno prohlížeče, to video na max, a vlastně tady jenom přidám záznam okna. Ne, tak to musí jít jednoduše. Já když si teďka klovnu... Mám záznam okna, ale teďko jsem si tebe hodil přes celý, ale můžu si tě takhle zmenšit do rohu. No, pořád nezapomínej na to, že jedeš stream, jo? Já tě a slyším Jasný. Tě v předstihu, takže pořád tě vidím v hangáru. Jo. Akorát je to zrcadlově, teda si dobře vidím. Ne, to je... Je to přesně tak, jak to vidí diváci. To je to zpoždění, no. To je ano, a to sami můžu udělat vlastně já s tvým YouTubem. Akorát, že je lepší to udělat s někým, kdo je na Twitchi, protože Twitch má jednu, maximálně dvě vteřiny zpoždění. Teď jsem chtěl říct, bude to strašně nesynchronizovaný, no. Bude to... Díky tomu, že ten Twitch používá malý datový toky. Ale taky v místech, kde se ti hodně měnějí scény, kde jsou hodně dynamické změny v obrazu, tak je to takový jako neostrý. Mm-hmm. No, ale účel to splní prostě, streamuje to s minimálním zpožděním. No, to jde. Jo, YouTube tím, že zpracovává dvojnásobný datový toky, no tak samozřejmě tam už k nějakým prodlevám docházet musí. No já každopádně ještě do budoucna bych chtěl vyřešit to, zkusit ten Twitch. Tak každopádně chci vyzkoušet a... Twitch nebo YouTubeko? YouTubeko, já teď přistávám, tak zase, víš co, zase soustředění na polovinu na to, co říkám. YouTubeko chci vyzkoušet, protože můj první stream, co jsem dělal, byl na YouTubeku. Akorát, že jsem to nehodil veřejně vůbec, viděl to jenom za vás. Bavili jsme se o tom, jak to vypadá. A říkal, že to nebylo pěkný, že to bylo prostě rozbitý, rozkostičkovaný. A tak jsem přešel na Twitch. Ale to bylo ještě ze starou grafikou, tohle všechno. Takže... A ono jde taky i o to, jaký máš nastavený datový tok a další věci. Jasný, no. Tak já jsem měl zbytečně vysoký bitrate, protože jsem někde vygooglil prostě, že to tak má být. A oni ti ho řežou, jo? Když máš moc vysoký, tak oni ti ho snížejí. Jo, ale ta mašina se pořád snaží ho dosáhnout, že jo? I když nemůže. A pak vlastně máš zbytečně zatížený počítač. No. Jo, já mám třeba tady nastavený bitrate videa na 10 000. Jo. Na YouTube. Na YouTubeko, ale oni stejně jdou, myslím, že max 12, jo. Mm-hmm. Bitrate zvuku mám na 320, což bohatě stačí. A encoder videa mám hardwareovej H264. 264, no jasně, no. Jo. Předvolba encoderu P5, pomalý, dobrá kvalita. Aha, to bude možná ono, co mi způsobuje tu prodlevu. Jo,
prodlev... Volba enkodéru, víš? Jasně, ale máš malá kvalita, takže to bude na rychlost. To bude pravý opak toho. Já mám P5, pomalej, ale dobrá kvalita. Mm-hmm. Jo, má to 7 stupňů, já jsem na 5. Jinak nejrychlejší a nejnižší kvalita je P1. Mm-hmm. No, schválně můžu zkusit dát trojku, co to udělá. Jestli to bude rychlejší. Ale nejsem si tím jistý. Co to bude dělat. Jo. No, takže já se loučím se všema na streamu, co tady s náma ještě vydrželi. A končíš. A končím. Půjdu baštit a spinkat. Dobře děláš. Takže napiš zítra, ať už kamkoliv a domluvíme se, co je jak. Jo? Jasný. Valsoraj, zatím ahoj. Čumím, že jsi vydržel tak dlouho. Asi to nebude tak nezajímavý. No, myslel, že na vás kouká oba. Jo, nebo je tak zoufalej, co my víme. Ne. To je prostě. Tak. Kdybych se už k té lodi nedostal. A teď schválně, já ji strčím do hangáru. Vlastně to je blbost, prostě to je zbytečný úplně, že jo. Ty jsi na bažinách, hej? Ano, na pedu. No dobré, já musím jít dolů na aeru, já tam všetko. Tak já jdem ještě tam. Kde jsi? Area 17, area 18. Já jsem na tom Arkope... Či... Ne, somar. Ja som na to harsne ešte nebol na žiadnej inej, len na Area 18. Na tých ostatných som nebol. No a tam sa snad ani nedá ísť? Nebo ano? Musíš sa tam ísť. No na iný Area než na 18 sa dá ísť? Nedá? Jo, sú tam niektoré prístupné oblasti. Jako třeba? No, já nevím, já zase Arkor tak prolezlej nemám. Tak to bychom taky mohli někdy vyzkoušet. Ale máš tam prostě na Arkorpu místa, kam máš skokový body, takže by to mělo být přístupný. Já jsem tam nikdy nebyl, nikde, iba na Aero. Já taky ne. Jako asi tam budou nějaké oblasti. Jde otázkou, jestli jsou letový nebo tak. Tam taky nemůžeš lítat úplně všude. Tak, já si sem... Jo, tady asi mám, ale zkontroluju. Jo. V podstatě můžeš lítat úplně všude, ale nesmíš klesnout pod určitou hladinu letovou. Mám ho tady. Takže pánové, Vasoraji, děkuju, měj se krásnou dobrou noc, děkuju, že jsi zaskočil, děkuju za follow, děkuju za podporu, čau, ahoj. Trošku jsem minul přístav. Přeletěl jsi to? Skončil jsem mezi panelákmi. Ale iba vedla. A žiješ? Hej. Tak to... Odkedy mám joysticky, tak sa viem vyhnúť už aj paneláku. To bez joystickov, to som vždycky niekde do niečoho vletel. Takže všem na streamu som sa. Dobrou noc.
Teď jsem se vyhol Fordovi, len tak tak. A zeme... No. Já nevím. To bylo vyhnutí. Tak za normální...